A dneska tak budeme hrát 99 nocí v lese. Zase s Péťou, Robinem, ale Robina dneska neuslyšíte. A Péťovou bratrem Tomem. Ježiš, ty stromy, ne? Kámo, to si děláš srandu, ne? Ne. Brácha mě ošetřil. Bože, jak to, že tě ošetřil? A našel bandáž? Jo. Fakt? No, mě by se taky hodila. Dohaje vlčku, co tu děláš? Jo, padl mi dobrý pytel. Hej, a my vidíme, kam kdo šel, to je dobrý na tu tom updateu. Koukej, tam přijde neděle. Ne, že tady, tak ty stopy. Ty jsi to nevšiml, jak tady jsou ty stopy. Jo, ale máme problém. Hůř se tak budou hledat králíci, protože oni s tím splynou. Vidíš, tady je šašek. Jaký šašek? Dělá šaška. To je pytel, ne šašek. Kde je jelen? Open sack? Co to je? Hustý, to si koupím. Čau. Nejdřív si koupím asi. Všechno si koupím. Ale nejdřív si koupím sáňky. Ty se budou hodit. Tak. A jestli byste chtěli třeba nějakou hru hrát s náma, tak určitě dejte odběr. Protože my z odběratelů vybereme jedno, který s náma bude natáčet video. Ale jinak, to tak určitě dávejte like a odběr. Hodně nám to pomůže. Jo a včera tak byl update party a normálně mě padla admin sekera. Jaká? Tak? Ta všechno dala na jeden hit. Kde se najít? Tady třeba žádní králíci nejsou, Adam. Tady je jeden. To rodíme, ty králíku. Je králík. Tady je. Tady je králík. Nevíme to jeden. Pardon, bylo se mi to odseklo. Nevím, jestli to vidíte, ale jo, už se to mi to odseklo. Nemám blany foodu. No, jej potřebuji. No a taky jako, jak ty sekeru. No a potřebuji lepší pytel. Ty nepotřebuješ pytel, já potřebuji sekeru. A jdeme. Co chceš? To máš blbý. Pro mě. Tady je šašek. Jaký šašek zase? Šašek na stromě. Lečo. A já mám pocit, že teďka ten oheň bude udržet, bude těžší, mám pocit. Poslední dřevo poslední. Já mám uhlí. Tak co tam tady? Lečo. No poslouchám. Koukej. Co? No, co tady dělají tu ty pak? Je to legální les na holčičí záchody? V tuto hře jo. Dobrý. Haló? Jinak normálně ne. To je Adam. To si děláš srandu, ne? Kdo umřel? Já? Adame? No. To je tady šašek na stromě. Jaký šašek? No skřítek. Skřítek na stromě tady.
Prý hraje furt s náma Robin. Kámo, Robine, prosím tě, zachraň. Jo, Robin už letí. Robíše kradí. Já umřu. Já mu napíšu. Proto nechce psát. Protože jsi mrtvý. Tomu se dá psat. Your connect don't has expense. Adame, Dinas, je k nám domů Kámo, proč mi to furt musí sekat? a pak uvidí, já tě Yeah. A ranujem až se otevřu truhu, tak ranuju k ohni. To nemá co tu. Hej, kámo, chce někdo z vás dobrý pytel? Já mám. Ale asi Robíše. Ten nemá. To je. No to je tragédie, viď? Pytle, co tam děláš? Do haje. Hele, já se, ne, to si děláš? Budu zase náš, ten, který to natáčí, tak budu zase umřel. Já jsem myslel, že se před ním schovám v pytli a on tam vlezl. Kdo? No vlk, který tady byl like běží na místě. Já vím. Hej, pojďte, zachraňte mě. Hej, Bobík záchranář. Když ranujem. Vidíš, já umřel jsem. No to je zvláštní. Kdo tě zabil? Neberu nepůjste. Mám vždycky bandáž. On má jenom 2. To vám nesnáším, jak tady vždycky kličkou ty králice a jdu sehnávat jídlo. Ano, to nejde. Hustý perníková chaloupka. Adame, prosím. Já teďka musím sehnat nějaký jídlo a otevřít. To je truhel. Tebe už nechci znova potkat. No to mi došlo, že jsem hungry. Hej, co ženete někdo z vás jídlo? Já jsem mrtvej. Jsem mrtvej. Ty? Jo. Si dal si může spadnout třeba i to. Víš co? Ten. Dort? Kousek dortu. Já nemám ale dort. A může ti padnout. Teď bych asi měl vzít dort. A může to být někdo. Prosím. To robíš? Robin už nemá, ten měl jenom 2. A ty bohužel na mě. A co jo? A ty máš bandáž? Ne, ale chcípám na hlad, takže ti jdu sežrat. Je čou skřitko. Já taky chcípnu. Jsem hungry. No, prosím tě, sežeň mi nějaký jídlo, jak tady chcípnu. Já Robin nepomoc. No, Čekaj, zavolám Robíškovi. nevolej mu. Hej, pomoc. Já chcípám na hlad, to skvělý, už mi to ubírá. Asi. Aďo,
Jo, teďka stravuju. Jsem mrtvej. Ještě se mi to tady sekne, skvělý. To fakt miluju tohleto. Robiš, že bere k uhlíku. Co dělá? To ošetříte nás už. Jako, já za chvilku chcípnu. Čípnu taky na hlavu. Však já tady stravuju a jsem tady buglej na místě. Lidi, mému bráchovi se vybil tablet, takže už s náma nehraje. A to se mi děláš snadu, že Robíšek přežil? No, tak já myslím, že my se s váma loučíme. Tak čau. No. To bude part 2, jo? Tak čau.